Est-ce qu'il faut... Aïe, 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 aïe. A musím tady zase nahoru. Dobře. Tak. Jo, tady můžu jít nahoru. A, ah, denně přijde suroveň. Další. Tak. Se blížím a za chvilku u něj budu. Jestli měl pak čemu? Zdá se mi to, nebo jsem už slyšel. Asi mi to nezaložil. Vzhůru k medvědovi. Počkej, k tobě nechci. Počkej mě. Čalo zube. Počkej, já se můžu pojmenovat, nemůžu vás, nevím. Už to vidím. Ty krvavý, krásný stopy. Hej. To je krásný, aspoň se mě už všichni bojí, všechny zvířata. To už je, jestli je ten medvěd, nebo co? Ano, pod něco nezastavilo? A to je další. Takže tady teď budou jenom dva, jo. Takový ty. Dobře. A to něco je. To jsou další batůžek. On tam běže tudy, že až k tam tomu, jo. Pohodě. Tady by už mohlo být, co myslíš? Tamhle. Hej. Velký zizvený medvěd. Tak. My teď třeba půjdeme nahoru, že jo? Přesně nevším, jestli já pojď za mnou. Je pod celém. Nevším, jestli jich. A do háje, utíkej. Utíkej, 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 utíkej. Jsi maso.
A teď se vezmu tady to. A teď hru za tím velkým medvědem. Vlastně objem táborový oheň. A co tam, kde pak je? Nebo on to bude možná přijde, ne? Nějako ten čaluzubák. Ne, nepřijde. To je... mrtvý člověk. Kam teď mám jít, jako? Že jako já mám jít nahoru, jo. Myslím, že se jako vyšpělám nahoru, jo. No tak já to můžu zas... jak... no počítám se mám dostat. No já už tam bojuju, už to slyším. A už tam je. Co to je? Ahoj. XD Leone. Máme se dobře, nebo já se mám dobře, jak se máš ty? Tak se máš ty? Teď tady zabijíme velkýho medvěda. Teda velkého zízveného medvěda. Všechno tady krásně, jo, všechno tady všechno zapaluje. Takže proč nepoužiju štěpy? Já můžu zapalit kopí. A. Jo, tak to je dobře. Pojď sem. A proč učíkáš? Co je rábe, blbej? A. Ty několika měsíci? A jak ti to bavilo? Tak. Jak samozřejmě můžeš dát odběr, pokud chceš. Ne, já na to moc ne to. Pojď, už ho zabijeme. Kulo, už zabijeme. Jo, Far Cry 5 taky budu natáčet, no. Já mám v plánu natočit celý ty díly, celou tu sérii i s těma DLCčkama. Jo, hi. Jedku budu točit též. 6 červených listů. No tak to je pěkný, jo. Aspoň, že jsem nejistiv dal toho do toho tygra. To vypadá jako nejsilnější ze všech. Jo, děkuju. Vážím si to. Jsem za to rád. Hej. Ty prostě musíš, co? Akorát nevím, jak mám na toho medvěda, protože mi zabil to tygra. Jola. Pojďte, chlapci, no. Počkej. Jste... jsou dholové. Já neutočí dholové. Hej, nech mě na pokoji. Asi je po mně, jakoby. Je po mně. Ach jo. Asi žádný třeba... a je tady nějaký. Nějaký pazourek ještě aspoň. Pazourek si taky vezmu všechno. Dobrý.
Jo, do Far Cry 5. Tak jako, jestli jsi tak... Můžem někdy dát. Jako na ty Far Cry 5 se máš přes 200 hodin, nebo? Primal. Můžeš to nechat na pokoj. Je přesat oxidovat všude, kde kam přijdu. No počkej, já jsem šel stejně špatně samozřejmě, že jo. No a těch šípů taky už moc nemám. A už jich mám dost. A já to na ně můžu schodit. A teď pokud se nepletu, tak jsem mu něco ubral, ne? No tak jako, já nejsem asi nějak to, že jo, já tady spíš, já tady spíš radši hraju sám, že jo, jako neříkám, že bych si multiplay nezahrál, jež dohaj, neříkám, že bych si multiplay nezahrál, že jo. Hele, uvidíme. A blbej medvěd. Takže bude ten mamut je nejtěžší. Určitě. Vidím, jaký jak byl těžký, no. Jo, na Far Cry 5 se máš 200 hodin. Ale radu mi dát můžeš, stěžovat si nebudu. Já moc to, no. Radu dát můžeš. Vlastně mu utekl. Nic dřív nejvíc. Jo. Jako to, asi to. Já takovýhle, dobrý. Já na ně jdu, i když nemám víc dílků. Jako... Já by to, já, hele jasně, možná by to bylo lepší, že jo. Ale tak zase na druhou stranu, čím dřív toho medvěda budu mít, tím to možná i bude takový jako... lepší. Jak to teď myslíš hodně surovin? Jakože kvůli těm pastí? Kvůli těm pastím? Budeš, on se za mnou. A on se nepavé, rychle slyšel. Je po mně. Jo, Bot of Life. To mě nějak moc neláká. Já nevím, mě... Hej. Nevím no, kvůli čemu mě to moc neláká. Jakože ten tygr nej... Jakože ten tygr je nejsilnější. No tak to nevím, mě teď... No tak... Ty jinak by to nebyly pasti, že jo? Ale tak já si zkusím teď tady tu dát, on teď běží za mnou. Možná to bude dostatek surovin. A nemám ani jedno třeba, takže to je fajn. No jasně, samozřejmě. Ach jo. To se oštěp. Tady si. No tak pojď sem, tak si mě třeba zabiješ, třeba ne, já nevím. No, zabiješ ty mě, no. Aspoň si získám víc surovin, víc třeba si sebe, aspoň. Tak si tady vezmu to dřevo.
Jo, čtyřikrát. Ne, tak třikrát mám jenom tohle. Já mám teď do konce streamu, doufám, že se mi to nějak povede. Ale mám v plánu udělat ještě ty, jo. Jo, medvěd z těch, kde mají stejně... Mně se to nezdalo, mně se ten medvěd zatím zdá nejtěžší. Protože... No, protože možná u toho tygra jsem měl nějaký ty pasti, no. Možná bude i tím. A nebo taky, že jsem měl nějaký zvíře u sebe. Protože teď jako nemám pro... Já jsem... Dobře. Kde pak je tady ten táborák, který tady byl? Asi jdu pro listy. Nebo ne? Jo, jdu si pro listy, dobrý. Jestli medvěd tygře mají stejnou sílu, tak je nejlepší je proti sobě poštvat, co? Že já jsem toho tygra už získal. Že má více do životu. Jakože ten medvěd. Tak. Konečně, kamarád je tady. Právě mi chcem nahoru. Je ale média tady je taky. Dobrý, ten se obojí, to je v pohodě. Tak ono tak, když bych se koukl, tak tady to vypadá, že... Nejsem ještě tady šabluzubák, že jo, a nejrychlejší. Ale zase medvěd možná je taky silnější, ale zase pomalejší, že. A vlka ten je nejvíc ten na stealth, no. Teď toho medvěda už porazím, teď už tomu věřím. Teď jsem si tím jistý, že ho porazím určitě. Druhá je. A tak jdem ho zabít. Teď už ho snad zabijem. Tak si hodně dva oštěpy. Ale jeleni tady jsou. No víš, taková návnada pro medvěda. A teď? Myslím, že on utíká. Jasně, že utíká. No, ty kde je nejlepší, no. To mi tak taky přijde. Akorát ten vlk... No, ten je nejvíc na to plížení, no. Já bych asi neměl jíst nahoru, co? To bude trošku... Co tady věš? Já do něj jdu podat. Ještě kousek, pojď. Jo, je mrtvý. Jo, jakoby je mrtvý, jakoby není, no. A ty jsi tady pochutnával na jelínkovi. Ale dej si maso. Brat, kde ho mám teď? A, tady. Dobrý, máme medvěda. To je krása. Ale jo, hodnej média. No jo. Máme tady medvěda. A já teď už byla poslední zvíře, a to je ten vlk. Takže to vypadá, že dokončím vlka a už ukončím stream. No jo. A díky tomu vlkovi asi tady dokončím tady to. Když ten vlk je daleko. Já se asi stejně zavolám tohohle, protože ten je nejrychlejší. A já chci jít sem. No,
Tady maso. Nebude nakrmit samozřejmě, že jo. Jak bys se neposlouchal? Tak Adam! Adam! Jdeme dokončit poslední zvířátko. Já jsem to dal přesně na táborák. Krása. Takže, ne, počít, o tyhle těch se chci točit dál. Ne, počít, když se bojí mě, aha, dobře. A to jsou ti chlupatí nosorožci. To taky musím pozbírat, no. Doufám, že na toho vlka taky získám nějakou tu pomoc. No jo, už ho vidím. A druhá je. Můžeš pomalu sejít? No vidíš. Tak. Za chvilku u něj budu. Já akorát. Ok, to bude nebezpečný. Tady je cestná štěstí dolů. Tak já si tady dám táborák, že jo. Chtěl by to víc dřeva, víc dřeva nemám, no. A tady ty medový ty mám. A tady výrobu, co bych mohl využít. No, to nic, kůže nic. A jinak to je všechno, no. Už tohle ještě vlastně. Jo, ten tady je taky kůže. Tak jako, dobrý už. No tam chvilku promluvte si. A sakra. Ej. To jsem moc dlouho nevydržel. Nebudu vůbec kecat. Asi by to chtělo víc těch dílků. A počkej, ne, vlastně já nemůžu. Já si musím naplnit tohleto. Tak já si dám tohleto. A pak si dám těch víc dílků. Ale double kill, vidíš to? Tak, vezmu si kůže. Jdeme, pojď. Když se mi to pokazilo. Tak dobrý, to jsem zabil. A tady se pochutnával na Mageovi. Teda pochutnávali vlastně, ono jich je víc. A je. A tam je další. No tady vlastně celkově je víc. Pojď sem. Jemně pojď. Máš tady vlky. To by ale já je musím zabíjet, že jo? Tak já ho proskoumám. Prvním hurá na jich. Jo, jo. A tady bude další.
A. Na rybičky. Jo, podél štěky šli. Já podél ní jdu taky. Jole. Co to je? Jasně, tady je další. Zkoumám to. A počítej to, já vodu mám sakra moc. Hej, ale vys... Jasně, spadl, ta spadl se. Padl jsem v boji. Samozřejmě mě, že jo? Za tohleto, a my půjdeme prvně sem, pojď. Už půjdeme plně na tuhle stranu. Vlazení vůdců s mečkem, ono těch vůdců je víc. Jo. Jasně, tady jsou. Aha, je. Na pokoj. Počkej, já nechci zabít toho svýho. Druhá je, to je špatný. A dobro, jo, počkej, takže vlci jsou mrtví, chápu. Jsem proč taky. A, dobrý. No počkej, já nemám to líst křivo. A. Ale ježní kamenný prach, to si určitě vezmu. Oni šli tudy. A to je to, ono jich tady už víc není, ale... A tady na lhče. Tady je mrtvý člověk, dobře. Hej. No, nechám tě bejt, no. Myslíš to ty? Já se dám všichni hezky do kolečka. A on mě zabil. Ale počkej, proč? Tady ten je nějaký lehký, ne? Nebo to není on, nebo jo, nebo... Protože já nevím, že jo. Proč to je daleko? Proč to je to daleko? Ale už. Když to pojď sem. Vezu se na tobě. Můžeš se mít, prosím. Jako. Nech mě bejt. Už to pojď sem. Oběžíme tam. Pojď, běžíme.
Bourám si tu cestu. To by měla teda být, ne, pokud se nepletu. Tady někde. Sem. Tak dobrý. A utíkám pryč, mějte se chlapci. A utíkám pryč. Než počkej, abych si mohl zkusit si tu kůži, co? Já slezu. Dobrý, už je konečně mrtvej. Tohle já nechci, že jo, já chci toho bílýho. Ale tak ta, počkej, ta pířka si klidně vezmu, že jo. Kde bude ten bílej? No kde je ten bílej? Hej, můžeš... Aspoň to nebude trvat tak dlouho. To je zas výhoda toho. Tak, já se teď sem. A co mám ve váčku, nějak něco? Nemám. A sem. Sem, vypovědám. Dobrý. A, dej si maso. A ještě jedno. No, ještě jedno maso. A víš co? Můžeme jít. Vzhůru. Za tygra, za vlkama. Dobře, se sednu. Pojď. A tamhle. Je to on hádám. Nebo ne? No tak asi ne. Dobře. Jala. No, je už ale. Ve mně to. Já už jsem se ležel zabili. A kdy si vždycky spawneš? Proč si vždycky tak daleko? Projedu se. Nepočívám si tohle a jdem. Jalej, zavpě. Masakra.
A. Ne. Doufám, že ten vlk aspoň chtěl. A teď mám medu, že jo? Ten. Na tebe sednout. Jak se na tobě jet? Já můžu na tobě jet nebo ne? Už to se asi tady dává, co? Nebo ne? Ty nechci žádný, že... Tak jdem na ně, no. Já vím, kde jsou. Nechce ho bejt. Tak. Musíte, všichni. No vidíš. Kde máš toho bílýho? Pojď. Jdem hrát bílýho vlka. A tamhle běží. Sedap jeden. Pojď sem. Medvěde. Dobrý. Musím na tě vyjít rychle. Vylečím tě. Všechny na pokoj. Je tak medvěde. Dělej něco. Ne. Sakra už, ale ne. Mohl bych si takhle dávat víc na to, no. Mohl bych na to víc dbát. A doufám, že ty voci by tam už být neměly, ne? Oni by tam měli být už jenom ti dva, že jo? Doufám, že jsem to pochopil douhtě. A doufám, že tak taky bude. Není to tak, samozřejmě. Ej, ale nech mě bej. Ne, prostě, ne. Ne. Zbývá byl bych 500 bodů. Zbývá 500 bodů a jeden jediný vlk. Teda, no. Vlastně jo. A tak já to zvládnu. Asi věřím. Pak na tebe nemůžu jezdit, jo. Pro mě to, já si myslím, že můžu právě. Já se na to musím dát taktiku. Řekl jsem si, že bych to chtěl ještě ulovit, tak do konce streamu, tak to udělám. Tady bude určitě nějaký jeden, že jo? Hej, Mejo. Ale Mejo. Jo, ale co je zase tohle?
Dobrý. Tak pojď, no. A počkej, co? Hej, když to chce stát? Až to volně jezdí letí. A zase na druhou stranu, oni zabijí toho vlka. Takže zase na druhou stranu, dobrý. Tady nic nebude teda. Ach jo. Hej. Počkej, já to udělám jinak. Jinak to nejde. Počkej. Dobrý. Všichni, on utíká jako. To snad ne, ne. Kde je? Tady je. A dobře, tak jdem k poslednímu. Jdeme za panem vlkem. Za posledním vlkem. Jak je daleko? Jo, tak to není zase tak moc. Takže musím já bych zkusil příště zapálit ho ohněm prostě. Tečkom, teda jako. Kde se na to? Tak. Myslím, že tady bude taky nějaká pomoc, no. A nevadí vůbec. A. Tady možná něco bude. Jdeme dolů. Ty asi za mnou dolů nebudeš moc, co? Oni vám zbalili vesnici nebo co? Prozkoumej to tělo. Něco ho vyrušilo, ano. Asi to jak tady zapálili vesnici. Tupci. Hej. Musíš. No jasně no. Dobrý. Levhart je můj. Dobrá. A já nemám žádný tohle.
Dobrý, tady už mám. Dobrý, tak to by bylo. Hodnej média. Sem. Já maso. Dej si maso. A jelen. Oni si tady dali jelena. No jistě, samotný jo. Jo, to asi bude blízko, no. Už to asi úplně nemám 6, co? Mám 6? To řeknu rovnou. Jaká je to? Je to. Celkem jich můžete mít až 6. Dobře. No jo, počkej, protože možná kvůli tomuhle, ne? Ještě tady někde. Tady možná. Jo. Ty se vedu zpět. Dobrý. Hrobka zubů. A jižní kámen si vezmu určitě. Můžu aspoň hořčí. A. Na medvěde. Dobrý, no. Já zase skoro umírám, no, jako vždycky. Tak, tady půjdu dolů. A tebe nechám žít, jo. Doufám, že po mně nepůjdeš. Dobrý. Jdem je zbít. Pojď. Pojď sem ty zmetku. Hej. Můžeš se prosím trefit. Se trefím do toho, no. Pojď. Hej, že jsem se hejbat. No skvělý. Ale jo. Ještě se vylečím. No tak tebe tak ještě vylečím, no. Už se mi ještě hodí. Hej, ale. Co to je? Co to je za podvody? Co to je? Co to je? Ne, co to je? Proč mě zabil? No. Ne. Tak jo. No, že jsem tě oživil, co? No, všichni ještě rovnou ochočím. Změna pánu, no.
Můžeš je přestat hejbat laskavě. No, Major, já vím, já jsem tě sem poslal, pojď na tohle. Hej, hej. Ne, prostě já už jsem to mohl mít, ale ne, já si řeknu, že musím úplně oživit medvěda. Jasný. Úplně jasný. Ale jo, byla to dlouhá cesta. Dlouhá, krásná cesta. Víš co? Promiň. Pojď sem. Ok, jdu pryč radši. A pojď. Hej. Ale počkej, ochočil jsem už teda, nebo ne? Ochoči. No vidíš. Tak to máme všechny. A to vypadá, že máme celou prozkoumanou. Ne, ještě nemáme. Ještě tady ta část. Ale jinak. Už máme skoro celou prozkoumanou mapu. A to je dobrý. No sice dneska jsem chtěl jako prozkoumávat. Jako, že tady budou tady ty taboráky a stanoviště. Ale i přesto, že se mi to nepovedlo. Tak si myslím, že i přesto je dobrý, že jsem aspoň tady splnil nějaký ty příběhové úkoly. Teď dneska jsme se spíš pohybovali v příběhu. A to je hrozně dobrý. Jsem rád, že jsme se zase dostali trošku dál. V tom příběhu aspoň. Vidím to tak, nevím... Já možná teď to všechno a příště to platit nebude. To uvidím. Podle nálady. Ale já sám pro sebe bych chtěl mít v plánu pro příští stream. Dodat tady stanoviště a táboráky. Což znamená, tady to stanoviště, tady ty tři táboráky. Tady nejspíš tak ještě něco bude a tady ten táborák a tady to stanoviště. S těma se budu věnovat v příběhu. To ještě uvidím podle toho, do čeho se mi bude chtít spíš. Ale možný jsou obě dvě varianty. Možná nic jiného tady není až se možného. Takže buď to příběh, anebo prozkoumávání. A nebo oboje, to uvidíme. Ale dobře, pro dnešek to teda bude všechno. Dneska jsem si tady objevil další tři zvířata. Což je fakt krásný, což mě se líbí. Že se mi to dneska povedlo. A můžu teď nakonec i tady ochočit i jeský medvědy a jezivce. Ale to třeba jindy. Taky z výroby jsme toho trošku udělali víc. Už mi tady zbývají jenom čtyři věci. Tady to a to. Už jenom čtyři věci na maximum. Plus tady musím ještě tady ty čtyři věci objevit. Akorát tady ty dva ještě taky musím nějak, ale to jsou ty pevnosti. To až potom. Ale tak jo, chtěl bych poděkovat všem, co na dnešním streamu byli. A co na dnešním streamu aspoň chvilku vydrželi. Moc si toho vážím. Doufám, že přijdete zase na nějaký příští stream. A jo, tohle teda asi bude pro dnešní stream všechno. Chtěl bych ti opět poděkovat, samozřejmě. Pokud to vidíš jako v záznamu, můžeš dát odběr, nebo like. Já z tohle zase budu dělat ty videa, takže budu mít co vydávat rozhodně celý týden. Rozhodně z tohle zase udělám videa. Můžeš dát samozřejmě like. Samozřejmě odběr, pokud jsi tu novej a líbí se ti moje tvorba a chtěl bys vidět více mé tvorby. A samozřejmě můžeš sdílet. Vážím si každýho odběru, který dostanu. Takže jo, tohle teda bude už všechno. A zase za týden v jednu hodinu.
teda spíš, nebo za týden v jednu hodinu, ale teda v neděli, ve 13:00. Jo, ale jo, tak já ti zase děkuju a u příštího streamu, nebo po případě videa, pokud se koukáš na záznamy, ahoj.